Ah, é, eu sou o Jorge, eu sou o Jorge.
Jetzt hier? Ist da Kostüm durch hier? Jetzt hier? Ja. Was ist hier? Warum liegt hier? Ich denke nicht, dass man nicht so ist hier. Was? Jsem přesně dostal na to druhou. Nic mu neřekl, žádný z pěstí se ho nedáš u toho. Hop!
Vieni,
vyrostem hen, vole! Tam trefil nebo co? S hlavičkou, no. Jo, se trefili do hlavy, jo? Ten nebo v kariéru na těch ani nám bude pískat, si myslím. Centrální vypadá dobře. Co? Tam ho tady kračí. Ty chodí jak nespoje, jo? Tak, tak jsem přišli. Já myslím, že nepřijdou. Já jsem nevěděl, jak dopadne.
Jo. No, tam držel. Jo, to byl krásný balon. Nádherný balon, ano. On už dával, Ben dával minimálně druhý nebo třetí balon, takový je nádherný, táhle. Ты там зачем? Ты не? Блич, что ли, не?